nádherném prostředí hlubokých lesů Krušných hor se nachází nový tříhvězdičkový hotel Inge. Moderní hotel s rodinnou atmosférou dostal do vínku nejen veškerý komfort, ale také výhodnou polohu. Pár minut od hotelu leží Chomutov nebo královské město Kadaň. Hotel Inge nabízí téměř 80 lůžek ve 31 lůžkových, dvojlůžkových a čtyřlůžkových pokojích, zařízených moderním nábytkem s vlastní koupelnou. Samozřejmostí hotelu je recepce se 24hodinovým provozem a restaurace s více než 40 místy. Moderně zařízený hotel Inge nabízí sportovní vyžití, stejně jako odpočinek a relaxaci. Pracovníci hotelu připravili pro své klienty 3 pobytové balíčky: sport, relaxace a romantika. Pro sportovně založené klienty jsou připravena kola nebo trekkingové hole. Procházka či projížďka k nedalekému hradu Hasištejn či po nádherném okolí hotelu jistě uspokojí každého milovníka přírody. Naši hosté mohou využít také 2 bowlingové dráhy, fotbálek nebo stolní tenis. Po náročném dni mohou klienti využít všech možností hotelu pro dokonalou relaxaci. Připravena je finská sauna, hotelový bazén, infrasauna nebo výřivka. Klienti dávající přednost romantické atmosféře budou příjemně překvapeni možnostmi, které hotel Inge nabízí. Počínaje snídaní na pokoj, obědem o 5 chodech, či večeří při svíčkách s láhví sektu nebo vína.
Hotel Inge je místem, kam se budete rádi vracet. Místem, které nabízí úžasné zážitky pro každého.